V tomto videu vidíte návod na moje první kombo. Pro dnešní tutorial jsem si vybral Jojo Beast, kvůli jeho tvaru, který se hodí na grindy. Takže pokud budete chtít dělat toto kombo, tak si určitě vemte Jojo, které vám umožňuje dělat grindy. Tak, teď už k samotnému tutoriálu. Toto kombo se skládá ze 4 triků. Všechny vám je v tomto videu postupně ukážu, v případě, že byste nevěděli, jak nějaký trik z komba udělat, v popisku budete mít odkazy na jednotlivé triky. První trik je Flank Trapeze and His Brother. Tento trik si můžeme rozdělit na takové dvě menší části. První části je Trapeze a druhá je Brother, což už jste asi pochopili z celého názvu. Tento trik se jmenuje Slackman a vychází z Flank Trapeze. U tohoto triku je důležité nemít tolik opotřebovaný provázek, protože když nahazujete smyčku okolo Joja, tak se vám poté provázek třepí a nemusí se vám smyčka dobře nahodit. Naším tipem je udělat tento trik trošku rychleji, abyste nahodili pěknou smyčku, aby se vám tam uchytila. Náš třetí trik je grind. V tomto kombo nechodím do grindu na dlouho, ale jen grind naznačím. Je to z toho důvodu, aby kombo nabralo trošku svěžnosti. A náš poslední trik v tomto kombo je Laceration. Sám o sobě tento trik není moc těžký, ale když jdete z grindu do Laceration, tak je to poměrně náročné, což pokud budete zkoušet toto kombo, tak to zjistíte určitě sami. Nějak omlouvám se za kvalitu kamery z tohoto pohledu, foťák visel na stromě. Tak jo, to by bylo z tohoto tutoriálu všechno, pokud jste se něco přiučili, tak budu rád určitě za like, komentář a tak dále. A my se uvidíme u dalšího videa, a zatím ahoj.